Vinice, protože tam to má dlouholetou tradici. Nicméně my jsme si to staviští, takže slavíme prostě. Teď aktuálně málo, tak je zvykem, že když malé nevidí, oni přijdou asi až zajtra. A chcem vás potom, takže všetkých zdravím aj tých chvíľa, takže končím. Ďakujem. Patrí do veľkej rodiny miest, s ktorými mesto Otrokovice spolupracuje. Spája nás toho veľmi veľa, hlavne minulosť. Tento rok je veľmi dôležitý pre Čechov. Spoluprácu rámci Vyšegrádskej štvorky. A hoci tu nemajú dnes hostia z Polska. Otrokovice je tež tvoje dajímne. Dobrý deň prajem každému, drahí bratia naši od Otrokovic. A Magyarország i vás város üzenetét hozom önöknek. Rock and roll. Köszönöm szépen. Annyik zsíje rock and roll. Thank you.
Pojď, mami, dvakrát se netrefila, dvě trestné bojky. Takže oprava ze stanu střelby pro Nautilus, opravdu všechno trefené. Takže krásná práce. Vy tady borci se v tom studíčku museli nakalibrovat, to je jasný. To je jako, to není žádná strana. Takže neuvěřitelná první jízda, obě dvě střelkyně, 100%. Takže žádné trestné a trefí všech pět. A tak dále. Jedno trestné boje pro Nautilus. Nautilus se bude otáčet až u zelené. Také slovácké sirečky. Software Dragons. Ajťačky, které dokázali, že... Kolik se vlastně jezdí? To je. Nevidím tam Jirku Holuba, ten tu není? Ne. Na dovolené. Je to tam. Je to tam. Jsme tam krásní. Pojď. Trubky prostě z poprvé, co jsem tam potřeba. Někdy.
Na pouti. Ano, v Otrokovicích, vítejte, ahoj. Otrokovice, no jo, znám krásný město, ale počkejte, já jsem se chtěl na něco zeptat. Že je neznáte? Že nevíte? No, možná. Nebo slyšel, že spolupracuji s Českou televizí a natáčí pro vás pořád Studio Kamarád. Znáte studio? A ten kufr jste nechal a dávejte na něho velký, velký pozor. Tak mu hezky zatleskejte, on to má to... Celá, vážení dospěláci, milé děti, vítám vás. Jo, děkuji, děkuji. Na veselé pouti. Pořádná pouťová muzika. Takže, tram, tadadá, hudba prosím. Kdo na kolo točí se točí, ten bude kulit oči. Hola, hola, pouť vás stále volá, na střelnici jednou ránou. Mám aj Mac, aj Pet, aj... Bych se ho nestyděl, tak aj Bože, prosím, veď mě. Koupil jsem si aj, je to prima, Desik, Made in China. Koupil jsem si ten iPhone, to skromné přání, že bych ho měl a nevím kudy kam, jim kudy kam, ať si Otrokovic vám. Písnickou školu a během té školy jsem tehdy napsal první píseň, která se jmenuje Zahrádce. Zpívá pěnkava v naší zahrádce. Výborně, a kdo si to zapamatoval celé, tak má pěnkavu obec. Občas ho uslyšíte dělat. Pěnkava v naší zahrádce, a nebo občas. Zpívá pěnkava v naší zahrádce. Ropuchy v naší zahrádce. V naší zahrádce je hezky, tralalala, v naší zahrádce je hezky, tralalala, zahrádce. A teraz aj Spider-Man. A tak jsme... Do štosku, já ti to ochmátnu, pět, pět, pět. No, no, no. Mojí kytarou Kolínovi, jo? Z postele skočíme.
a dobroučí mu klobouk spát. Třeba tě uvidím ráno. A zkoumou jedinou na každej pát. Jednu nohu pletu ti do vlasů. Do vašich obličů, chci vidět jenom radost. Je vám to jasný?
Přece úplně jednoduché. No, protože my nemáme jenom nákupní tašku, v té ruce máme kočárek, ve čtvrté ruce třeba ještě perfektně. Takže proč bychom tady mužům... Tady se ukáže, kdo z nás je na tom lépe s tou taškou. Někdo potřebuje ještě trošku potrénovat. Je vidět, že maminky, které mají ty rodiny, jsou na tom lépe, méně, snaha se cení, je to výborné, i tak. Nevadí, můžeme opět stejně žít. Kdyby tam byla dřív, tak může i tu stejnou. Ale zvládli to úplně perfektně. Myslím, že to bude taky takové skoro zároveň. Výborně! Pojďte za mnou oba pódium. Jste úplně super úžasní. Vidíš, tak si šikovná. A promiň, druhé místo. Další taška. Super, ještě fotka bude. Vidíte mírné visení stroje samozřejmě. Na dráhu, to bylo losu mezi přistání, teď byli na opakovací okruh samozřejmě. Je vidět, že pilot slušně zná nakonící dráhu, je dlouhý, ale dosedl přesně tam, kde chtěl, takže prosím o potle. Hora srdce nám chystá Sukhoi 29, zde je další. Právní pana Miroslava Pilipka, letová hotovost a motor má ročila u všeho. Samozřejmě většina už tady těch modlářů v té vyšší kategorii elektroniku od značky Yeti model, což je jeden z českých prvot. A teď budeme mít párkrát samozřejmě nakopnutí na prázdno, ale... To samozřejmě pokročilý akrobat, takže... No a za chviličku tady po Sukhoi 29. Get the whole my hands on things in life.
I can't understand what I'm gonna do without you. Play until that day I see you again. Death to us part. Pojďte, jestli vy chcete. Běžte. A dál bych nám představili legendární Bell 206 Jeep Rangeru. Tady věci přistartujeme a nabíhají motory, samozřejmě o motor. Samozřejmě diváčního zváka jsme víc televizí živiných policejních zásahů a ale opravdu tento film má, že nejen v marketingově, ale tak skutečně vlastně s tím má vynikající úrovni. Samozřejmě pilot ho naprosto přesně ovládá, ukazuje, že i určité prvky akrobacie tento stroj zvládá, i když Ježiš, pane, tak nám jde vyhubená. Dej mi ten bak.
A jindy jako jezdíte také, jako normálně, přes tím, jako... A ne, to nemůžu. To mám tam pro babičku. Jo. Pojď razítko. Dobrý, máme teď hodinu. Druhou, tak, co ty tady? Dám ti razítko na druhou ručičku. Jo, tak. Ty nemáš, ukaže kem. Ivana Mládka a jeho banjo bandu, ale také kapelu, která je ve vlastních arančích mistrně upravuje. Tedy i vlastním jménem Marcel Marek, bývalý bubeník kapely Burma Jones. A když si prostě lebejím, teď já co? Dole u Berounky rozteka pradí, komáři, že koušou, to nám nevadí. To je hlas. Máňu u řeky, když večer objímám, tak bodání hmyzu vůbec nevnímám. Hlásná, třeba je krásná, a proto ke svým máně do třeba ně často jezdí hledím. Hlásná, třeba je krásná, u máni v třeba ně si prostě lepejím. A we'll be right back.